ve střední kvalitativní řadě nožů Becker, Becker Plus, pardon, už nejsou jenom taktický a vojenský nože, takový ty celočerný, ale objevily se tam i takovýhle klasický loubeky se dřevem. Tohle je krásný kousek. Já bych se těšil, až se to dřevo matný trošku ohmatá, pak to bude úplně nádherný. To bude po čase používání krásně ohlazený a změní barvu. A ten nož bude ještě krásnější než teď z výroby. Bez vůlí, to je vždycky důležitý u lisovaného lockbacku, u všech lisovaných nožů. Ta vůle tam přirozeně vznikne a nedá se s ní skoro nic dělat. Leda to upnout přes kůži do svěráku, trošku to stlačit, ale těžko říct, jestli to je na dlouho taková pomoc.